Ahoj, vítám vás u dalšího tutoriálu. Tento tutoriál už měl být minulý týden, bohužel já teďka vůbec nestíhám. Ještě mám k plánu udělat tutoriál na Hamači, ale to taky nevím, kde bude. Pokusím se to udělat tento týden, ale nezaručuju vám to, ale snad jo, protože až bude ten tutoriál hotov, tak poté budu moci už udělat ten Minecraft film, protože spousta z vás taky neví, jak se připojit na Hamači, kromě toho, že nevěděla, jak se udělat, jak si stáhnout Friends Mod. No nic. Dnešní tutoriál bude, jak vlastně pracovat, pokud chcete dělat stream, přes nejnovější verzi OBS Studia. Protože na YouTube je spousta tutoriálů, jak natočit přes OBS, ale všechny jsou starý, rok, dva třeba, nějaké třeba jenom 3 měsíce, ale stejně je to stará verze, ještě beta. S tím, že momentálně už je nejnovější verze a to je už full verze 0.14.1 nebo 2, to si nejsem jistý, verze prostě, OBS Studia. Je tam spousta změn, a spíš k horšímu, spousta věcí už tam nefunguje, jako fungovalo dřív. Já se pokusím se stáhnout tu starou verzi. To je lepší, ale pro ty, co mají tuto novou verzi, jsem se rozhodnul udělat tutoriál, protože na YouTube vlastně nemáte šanci, jak zjistit, jak s touto novou verzí pracovat, takže spousta vás to neví. Takže si to dneska ukážem. Takže první, co musíte udělat, někdo z vás už to asi má, někdo ne. Půjdete každopádně na tuto stránku v popisku videa, tady to je vlastně ta nejnovější verze. Tady půjdete dolů, tady bude latest test release, už to bude možná jiná verze, až si to stáhnete, to nevadí. Každopádně teďka je to momentálně 0.14.2, pokud to bude jiná verze, tak se toho nevšímejte, stejně si to stáhnete. No a stáhnete si ten installer.exe a vlastně tady se vám to stáhne a pak si to jenom jednoduše nainstalujete. Nebojte se, stáhnout si to můžete všichni, má to pár megabajtů, takže dobrý. Jinak by to chtělo 4-jádrový procesor, pokud máte 2-jádrový, tak to nevadí zase tolik, jako mám třeba já, ale pak může se stát, že tam budou lagy, jako jsem měla na včerejším streamu, fakt byly nesnesitelné, jenom vlastně obrázky to byly, ale někdy to zase jede v pohodě, takže jak kdy, no. Samozřejmě 4-jádrový procesor a 2 obrazovky jsou daleko ideálnější. Takže si to stáhnete a pak půjdete na svůj YouTube nebo Twitch, to si ukážem obě varianty, bude to, co budete chtít. Půjdete, nejdřív teda na YouTube, půjdete na YouTube, dáte můj kanál, dáte si svůj kanál, dáte správce videí, tady rozkliknete to přímý přenos, a tady vlastně už to máte, tohle a vy už vlastně, pokud už jste někdy dělali stream, tak už tak tady máte vlastně tohle, co to mám já, tady vidíte ty starší streamy, nebo záznamy ze streamu. A pokud chcete dělat nový stream, tak je to úplně jednoduchý, prostě, když chcete udělat nový stream, jediný, co uděláte, je, že tady změníte miniaturu, třeba podle názvu toho nového streamu, změníte si název a popisek třeba. A pak třeba hru, protože budete hrát jinou. Tady máte klíč, to si pak taky ukážem. Pokud chcete udělat novou událost a nechcete pokračovat v této události, tak můžete udělat taky nový přímý přenos. Jo, a tady si dáte název, přijete k videu zprávu, popis a tak. A to můžete udělat samozřejmě taky. To mi přijde jakoby zbytečný, pokud jste to nesoděli, fakt stačí jenom tady změnit miniaturu a tak. Pokud ovšem jste ještě nikdy tutoriál nedělali, tak já jsem si teďka přibnul na jiný kanál, kde jsem ho ještě nedělal. Tak to budete mít tohle sto. A dáte začínáme. Tady si vyberete svůj zemi. To jsem teďka psát nebudu, každopádně to si tam jednoduše zadáte. A jakmile to tam zadáte, tak vlastně, jo, dáte začínáme, tam si vyberete to číslo a oni po vás budou chtít, abyste si ověřili ten svůj účet, každopádně pak se vám udělá ta samá stránka, co se udělá mě tady. Tam pak myslím, že dáte začít nebo tak nějak a najdete si na tuhle tu stránku. Tady už si dáte normální název, bla, bla, 1, 2, 3 třeba. Dnes v kolik hodin můžeme dát třeba 14.38, ne 37. Zkouška na tutoriál, tady si dáte prostě popisek, který chcete. Tady nějakou zprávu, třeba to je úplně jedno, a pak dáte vytvořit přenos. To já teďka dávat nemusím. Každopádně dáte vytvořit přenos. A on se vám jakoby vytvoří.
A pak vlastně, když půjdete tady dolů, tak jakmile bude ten čas, těch 14:38, co jsem si dal já, tak se vám tady objeví tohle. Tady, když, tam, kde bude, tady musíte mít na kanále lištu poslední činnosti. To, když chcete dávat lištu, tak dáte přidat sekci. A dáte tady... to jsem to říkal. Poslední činnosti, jo? Tady to teďka nemůžu najít, každopádně vy si to tam najdete. A tohle si tady přidáte, aby to tady pak vaši diváci našli, tady vidíte si ta shlédnutí, ale to je vlastně kolik lidí dohromady na tom streamu bylo. A je dobrý mít jenom jednu tu událost, protože potom tady lidi dávají lajky a dislajky, vidíte, už je tu 46 lajků, ale ne jakoby za jeden stream, třeba za těch 6 streamů jsem lidi už dali 46 lajků. Nemůžete psát do chatu. A dá třeba i smajlíka. Jo, takže to je dobrý, trošku bug, to je jedno. Tady vidíte tu hru, kterou hrajete, to tady přidali nově, to dřív na YouTube nebylo taky. A jak vlastně poznáte, který z těch videí je ten stream? Poznáte to tak, že tady dole vlastně vidíte čas toho videa, jak dlouho trvá. A u toho vašeho streamu tady žádný čas nebude, jak si můžete všimnout, jo? Jo, takže tak to vaši fanoušci poznají, nejlépe je tam napsat ten název jako by live stream, aby prostě to ty lidi poznají. Vidíte, živý přenos je aktuálně offline a vy tam pak budete mít online. Takže to je tak. Pokud to chcete, ještě tedy si musíme ukázat vlastně, co udělat potom. Počkej, to vím. Co udělat potom, jo? Takže jak vás tam dáte ten přímý přenos, tak si otevřete OBS Studio. To je tady jedno teďka, tohle si nebudeme teďka úplně přijímat. Samozřejmě dáte soubor, nastavení. A tady dáte vysílání. A tady si vyberete, vlastně musíte tady dát, přesto chcete streamovat, musíte tady dát ten správný stream, jelikož jinak vlastně, pokud tady dáte Twitch a budete to dělat přes YouTube, tak vám to nepůjde. Tady si prostě vyberete, přesto chcete natáčet. Tady necháte streamovací služby, to vás nemusí být. A vysílací klíč, to je taky, to je asi nejvíc důležitý, co vás musí zajímat, je vysílací klíč. To zjistíte tak, zjistíte svůj vysílací klíč tak, že půjdete do vlastně jakoby správce videí zase, přímý přenos. Tady budete mít tu svoji událost, že jo? Tady dole najdete název streamu klíč, vy si to skopírujete a tady to vložíte. Tak si to vlastně najdete na YouTubeku. A pokud to chcete na Twitchi, tak to se dělá tak, že půjdete na... Jo, počkej, to na to necháme. Půjdete normálně na Twitch TV, jenom tady napíšete jméno Bro a Cast. Asi bug. No, asi určitě. Vážně? Vážně, vážně, vážně? Dobrý. Objeví se vám tato stránka, tady vidíte Broadcast, jo? Tady vidíte to OBSko prostě, tady si vlastně můžete vybrat, z čeho to budete dát streamovat. Tady vlastně pokud nemáte nic takového, tak tady prostě najdete a dáte jednoduše stáno. Pokud ten nějaký žádný streamovací nemáte, ten program, ale teďka jsme si ukazovali, jak ho udělat. S tím, že pokud teďka vy potřebujete ten vysílací klíč stejně jako na YouTube, takže tady máte, hledáte svůj vysílací klíč, najdete ho na řídícím panelu, na to kliknete. Takže vy tady dáte zobrazit klíč, rozumím, a tam se vám objeví ten klíč, asi si ho skopírujete a vložíte, já to dělat nebudu, protože tam je to fakt vidět, abyste to pak viděli, takže to je jedno. S tím, že pokud chcete to udělat to živé vysílání, tak potom kliknete na živé vysílání. Tady si pojmenujete vlastně, jak se to bude jmenovat. Já tady mám první stream na Twitch, tady si dáte název toho. Tady si dáte název hry, jako budete hrát, tady jazyk. Tady vidíte vlastně, jestli offline nebo online. Tady vidíte, kolik lidí to vidělo a tady kolik vás jakoby odebírá lidi, no. Odebírá lidi nebo sleduje lidi. A opět můžete psát do chatu, jsou to jenom jiný smajlíci, jinak je to úplně to samý. Ale já osobně volím YouTube, sice YouTube je hlavně na videa, ale mně to přijde lepší přes stream to s dvoujádrovým, protože se prostě neustreamujete, já to zkoušel a vůbec to nejde, i když low grafika, prostě vám to nepůjde s dvoujádrovým procesorem, vám to půjde jenom na YouTube. Nevím, čím to je, prostě to tady neustreamujete, no.
Takže pak to, co bychom teda měli, pak budete výstup a tady vlastně vidíte bitrate videa, to je podle toho, jak rychle se vám to bude vlastně streamovat, jak rychle vám to půjde. Na Twitchi to nenastavujete, takže tady si prostě, jo to je nechám, tady si prostě vyberete ten datový tok. 2500 je 720 pixelů a je to docela rychlý. Nad asi 4000 je to už 1080 pixelů a nějak 1000 nebo tak nějak je to na 480 pixelů, to je asi nejlepší, já to mám až moc, takže já se asi zmenším. Každopádně, musíte si to, když si to, než si to nastavíte v tom OBSku, tak si to musíte taky nastavit přes tu streamovací službu, jinak vám to ten stream nepojede. Musíte se na té streamovací službě najít vlastně, tady myslím možnosti streamu. Tak nic, vytvoříme tu událost a ono to tady bude, když dáme ten nový přímý přenos, bla, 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 14.42. Když jdeme vytvořit přenos. A teďka si tady můžete vybrat vlastně miniaturu. Jaký obrazek musíte, třeba dáme tohle, to je jedno. A tady teďka základní, tady vyberte si maximální semení, to je ono. Když dáte vlastně příjem. Ne, to je blbost. Prostě dáte, tady necháte to základní příjem a tady dáte vyberte datový tok a tady právě, že už si vyberete kolik prostě pixelů to chce, jo. Od kdy je tu 1440 pixelů, nevím. Ani nevím, že to existuje, tak to je hustý, to je pro mě novinka. To jsem ani nevěděl, že je. Každopádně vidíte 300 GB, 240 pixelů, 400 GB, 360 pixelů, 500 GB, 480 až 2000 GB je 480 kvalita. 1500 až 400, 4000 GB je 720. Kvalita, což je trochu divný, protože tady je to až do 2000 a tady už je to 1500, tak to nějak nechápu, to je jedno. Tady pak od 3000 do 6000 až 1080p a od 6 do 13 dokonce megabajtů je to už 1440p. To je tedy hustý, no. Tohle to jsou vlastně taky už megabajty, ne? 3 megabajty až 6 megabajtů, to je jedno. Jo, takže to si prostě vyberete, pokud máte dvoujádrový procesor, doporučuji 480 nebo 720. Pokud máte čtyřjádrový, můžete si troufnout i na tu 1080p, to není to. Pokud nemáte nějaký extra nadupaný počítač, co nemá dvě obrazovky, 4-8jádrový procesor, to ani není, to je jedno. A strašnou dobrou grafickou kartu, tak to neskoušejte a taky musíte mít dobrou CG a Wi-Fi. Teďka už to vlastně máte, dáte jenom uložit změny. Jo, já to tady nedal. Tak já si dám třeba tohle to. Nebo ne, počkej, já dám 720. Přenos byl uložen a teďka, když půjdeme do můj kanál, tak bychom ho tady měli vidět. Ano, vidíte, je to tady. Vidíte, tady je naplánováno, to je blablabla, to je jedno. A potom, pokud to chcete zrušit, tak půjdete do správce videí zase, ty přímý přenos. Tady vidíme tenhle ten. A když to chci jak si to jo, tady to takhle zaškrtnete. A dáte akce a smazat. A právě jste ten živý přenos smazali. Teďka, když půjdete zase do můj kanál, tak už to zase není, takže dobrý. Teďka teda dál, takže tohle to už jsme se ukázali, tady se ještě... teďka v té nové verzi, kde není tady vlastně jakoby zkouška, jakoby co to tam byla, náhled vysílání, ale je to nahrávání dokonce, takže už můžete nahrávat obyčejný videa, což je ale podle mě na nic, protože to se pokudně laguje. Na to doporučuji Bandicam, co mám já. Ale tady si můžete vybrat, kam se vám to bude nahrávat, ty videa. S tím, že je to taky blbý v tom, že to nezeditujete to video z OBSka, protože
vám se to nahraje do souboru FLC Media Player v tomhle kuželu. A to si zkoušíte dát do Movie Makeru nebo do Camtasia Studio nebo do Sony Vegasu, ale to vám to nevezme. To vám to napíše, že tenhle, že prostě takovej soubor nebe nepřijímá, jo. Ostatního si nevšímejte, to nepotřebujete. Co se týče zvuku, to je docela důležitý, abyste tam byli vůbec slyšet. Zařízení zvuku plochy, to si nechte, výchozí, to vás taky nemusí nějak extra zajímat. Ale zvukové zařízení, přesto bude se nahrávat váš zvuk, tak to už je docela důležitý, tam si budete svůj mikrofon. To ostatní nepotřebujete, podle mě. Obraz, to si tady musíte mít, to tady si nechte asi 30 fps. To je dobrý na 30 fps natáčet, jo. Rozlišení, to si nechte takový, jaký má obrazovka, to se tam dá automaticky, to se nehrabte. Vykreslovač, tady vlastně máte svoji grafickou, nemáte, to je jedno, v tomhle už bych se taky nějak, pokud nejste ajťáci, tak se v tom nehrabejte. To byste to mohli akorát tak podělat. A tady pak jsou ještě jednotlivý zkratky, čím se třeba bude vysílat a tak. To je podle mě zbytečný, to jenom pokud chcete, si to můžete udělat a jinak. To není důležitý. To jsme si teda ukázali a teďka se ještě ukážem, jak se udělat takovéto scény. Jo, jako to mám třeba já. Takže vy to žádnou mít nebudete, každopádně co dáte je přidat. Tady budete mít, zadejte jméno scény, tak třeba tutos. Teďka se vám přidám nová scéna, je to černý, nic, to nemáte. Přidat, dáte tady zdroje, přidat. Pokud tam chcete mít nějaký obrázek v ploše, jakoby vlastně v pozadí, tak si tady, tak tam dáte, jak jste teďka viděli, přidat to jedno. Třeba kodu, OK. Teďka se vám to tady přidá a vy si vyberete, kde ten obrázek chcete mít. Hotovo. Máme tu kodíka. Já bych to nechal takhle tu kodu, tohle je pěkný. No, pak můžete dát přidat, například pokud chcete přidat text, třeba ten na můj Facebook, třeba jo, to je úplně jedno. Tady si můžete ještě vybrat písmo, jak bude vypadat. Třeba pokud ho chcete mít takhle tuj, tak dáte tohle. Tady pak tohle to je novinka, to v těch starších verzích nenajdete, to je dobrý. Že tady si vlastně vyberete hořešek a spodek, jak to bude vlastně vypadat. A máme to jako vlastně dvojbarevný, vidíte, to mi přijde jako nejlepší asi na té nové verzi, barva 1 a barva 2, jak vidíte. Když zaškrtnete obrys, máte tu obrys, když zaškrtnete vyhrát, máte tu jistín, to je zase na nic. Podle mě teda, nevím jak podle vás. Dáte jenom OK, máte to tady a teďka si to dáte tam, kam to chcete mít, tam, kde to chcete mít. Pak další, ne, počkej, tohle to. Pak, když chcete zase něco přidat, tak dáte zase přidat. Teďka, co jsme mohli přidat? Tohle to už jsme vlastně přidali a teďka tady je trochu komplikace, když chcete udělat záznam třeba hry nebo záznam okna. To jsem nezjistil, jak funguje. Mně to totiž nejde. Můžeme to zkusit, to nás to nepojede, co? Bohužel, můžu se zkusit zatmout třeba Friends Mod, ale ono mi to podle mě nepojede. Tohle to můžeme, protože já jsem to už zkoušel, ale ono mi to nějak nešlo. Takže ono to za mě nefunguje, tohle to. To je trochu blbý, můžeme to zkusit, když si zapnu Minecraft. Jestli mi to pojede nebo ne. Jenom zatím hrát. Pojďte na to, každopádně ještě než tohle co uděláme, teď zaznamenit zatím můžeme. Takhle, když dáte na to očičko kliknete, tak vlastně se vám to vymaže, jako jo, kdybyste tohle co, jo, tak dáte očičko a on se vám to vymaže. Teď taky to můžete takhle přendat navrch, aby to bylo třeba úplně první, pokud to bude dole, tak to vlastně jo, se bude překrývat. Hele, teďka schválně, já se ho zase zapnu. Počkáme si, než se nám teda zapne, ale já myslím, že to nepojede, bohužel to v té nové verzi nějak nefunguje.
No, zkusíme to na velkou obrazovku, ale nepojede to podle mě. Můžeme to ale zkusit, je tady, jo, je tady Minecraft. Nejede to. Nebo jo, počkej, tady to vidět je, ale tady zase ne. Nevím proč. Docela často jsou tu takovýhle bugy, že to nejede, no. A zkusíme to dát dolů a teďka nahoru. Tak ho zkusíme ještě odstranit. A ještě jednou dáme přidat. Záznam hry, OK. To je to, odškrtneme, dáme ten Minecraft, dáme OK. A teďka no, konečně se nám to povedlo. To je dobře, ale takže vidíte, někdy to funguje, někdy ne, no, to je blbý docela, že někdy to jede, někdy ne, ale tak hold, co si dá dělat, no, někdy na to prostě pojede a někdy zase ne. Teďka si tady můžete vybrat vlastně na tu obrazovku, kde to chcete mít, jo, můžete si s tím šupat a taky, abych to nechal takhle. Potom, pokud chcete, aby tam byl vlastně vidět chat, či jde jsem dal proč. Tak půjdeme tady dát, jako vážně, kdy to má být vymazaný. Tak na tohle. Tady, jako jak se to dělá tady, jo? Jak se to dělá v tom. Na YouTube. Tady dáte tohle, tady jako tyhle ty, tamhle nastavení a dáte chat v novém okně. Ono vám ho to tady zavře, ale takže vám ho v novém okně, což je docela dobrý. Takže vy pak můžete dát tohle to, a jestli takhle ještě čím. Přidat. Záznam okna. OK. Není to tady. Jak vidíte, bugů je to hodně. Bugů je to hodně. Ale pokud se mi to podaří, tak já to klidně můžu dát do streamu, tohle to. Zaznám okna přidat, OK. Ale nevím, proč to tady zase tentokrát není. Tohle to je teda asi jediný, co nefunguje. Tohle to jsem zavřel, proč? Tenhle okně. Tohle zavřu si já Twitch. Tak aby to mohlo jet. Vylítnem to. Přidat. Záznam okna. OK. Ale teďka to tu ani není, divný. Nic no. Tohle se to já necháme na potom, můžeme to pokud to zkusit, bohužel to jak vidíte nejede. Nevím proč. To se mi už stalo několikrát, ale určitě to nějak udělat jde, já až to zjistím, tak bude ještě jeden tutoriál, kde bychom si to ukázali, no. Každopádně nějak to určitě udělat tam jde přitočit. Pokud chcete přidat kameru, tak to teďka nevím, jak se dělá. To už jsem zkoušel, nějak mi to zatím nešlo, ale tohle to je, myslím si, že takový základ. Pokud nechcete mít jenom hru, ale chcete mít vlastně jakoby celou plochu, tak dáte přidat záznam obrazovky, OK. OK. To musíte akorát tak zmenšit. A máte tady záznam celý obrazovky. No a to by bylo asi tak všechno, co byste potřebovali vědět.
Ještě teda to můžu zkusit jednou. Zazem okno, ok. Já už to zkusil, jak říkám, nejelo to. Tohle to vůbec nejproč, i když to nemám vůbec otevřený. Doktor, tam to už vůbec ne. Jo, dobrý, hele, jede to. Hustý. Takže počkej, teďka to jede, ale to YouTubeko tam jaksi není. Tak. Možná, že když ještě si můžeme zkusit ještě udělat tohle. Já to úplně zavřu. Teďka čulo, ježíš, ono už to má půl hodiny, jeden blbej tutoriál, to je divný. To je jedno, půjdeme na YouTubeko prostě. Zase si tohle dáme. A mohlo by to teďka jet, ale už možná vím, jak na to. Abyste se nedívali, že jako teďka jako to nevím. Jo, taky to, protože já to zkoušel, ale ono se to pořád mění. Zase to tu není. Možná, že když to otevřu. Jdem oka. Proč to tady teďka? Zase to, jak vidíte, zase to není vidět. No, dal jsem tohle sto, ale... Proč to do hajzlu není vidět? Ještě jednou to dám, ale nejede, jak vidíte. Takže nevím proč, ten chat teďka nejede, ono mi to jednou jelo a teďka už to asi nejede, bohužel. Na to je lepší ta starší verze, je to i mnohem lehčí, ale ty základy tady jsou. A já myslím, že by to pro tuto nejnovější verzi bylo tady všechno. Doufám, že jsem vám trochu pomohl. Pokud chcete potom teda nahrávat, tak dáte začít nahrávat. Dáte zastavit nahrávání, dáte soubor, zobrazit nahrávky. Vidíte, je to v kuželu, tady si to prostě najdete, to jste otáčeli. No, to jsem dělal někdy předtím, to je jedno. Každopádně to je ono. Pak když chcete vysílat, dáte začít vysílat, tady bude připojování chvilku. A pak jednoduše dáte jenom zastavit vysílání. Pokud tedy ještě je tady důležitá věc, a to je to, že aby byl slyšet váš mikrofon, tak se musíte dát na maximum a aby byl slyšet zvuk plochy, tak taky. Pokud chcete, aby to slyšet nebylo, tak to dáte na minimum. Pokud chcete, aby byl slyšet jenom zvuk mikrofonu, tak jenom mikrofon. Pokud jenom plochu, tak tohle to třeba. Pokud pouštíte písničky a chcete jenom mikrofon, chcete teda jenom, aby byl slyšet písničky. Pak si teda můžete vytvořit další ceny, jak tady vidíte, je to neomezená možnost. A pak je jenom, že připínáte, že když začíná stream, tak tady můžete dát, jo, tady dáte tohle na začátek, pak dáte to samotný scénář, to je jedno, pak když je třeba pauza, dáte tohle, jo, co mám já, a pak dáte jednoduše konec streamu, pustíte hudbu, mikrofon dáte na minimum, zvuk necháte na maximum, to jelo. No a to by bylo teda všechno k tomuto videu. A já se s váma loučím u dalšího tutoriálu. Ahoj!